Patryku, za posledních 20 let nám rostly ceny dluhopisů a tím klesal jejich výnos. Jak dopadly dluhopisové trhy v prvním čtvrtletí letošního roku? Dluhopisy jako globální třída aktiv jsou prakticky nejdražší v historii, kdy průměrný dluhopisový výnos do splatnosti činí pouhých 1,14 a pohybuje se tak na hraně historického minima ze srpna loňského roku i přes letošní dluhopisovou korekci. A pokud nízké úrokové sazby pokračovaly i v prvním čtvrtletí, jaký dopad to mělo na naše dluhopisové fondy? Jak se jim v prvním čtvrtletí letošního roku dařilo? První fond naší dílny je konzervativní, který i přes velice nízké výnosy u dluhopisů krátkých splatností, potěšil konzervativní fond své investory v prvním čtvrtletí solidní výkonností ve výši půlprocentního bodu oproti benchmarku, který skončil na nule. Další fond je zde konsekvent zluhopisový, který zakončil první čtvrtletí roku 2021 s mírným ziskem 0,8% oproti svému srovnavacímu indexu, který zaznamenal ztrátu 4%, a opětovně tak výrazně překonal srovnávací index. Za poslední 24 měsíců klesl tento fond pouze ve 4 měsících, zatímco tržní index zaznamenal měsíčních poklesů celkem 15. Na naší pětileté periodě je pak relativní výkonnost fondu vyšší o více než 7% bodů. To byl Konsek Invest konzervativní a Konsek Invest dluhopisový přibliž nám výnosy na fondech konce korporátních dluhopisů a dluhopisů Nové Evropy, jejichž investiční strategie nabízí investorům vyšší výnos. Když se podíváme na náš fond konce korporátních dluhopisů, který je zaměřený zejména na dluhopisy investičního stupně a v menší míře na high dluhopisy, zakončil první čtvrtletí roku 2021 ziskem 1,5%, a překonal tak svůj srovnavací index, který ztratil půl procenta. Přispělo k tomu zejména nastavená strategie průměrných kratších splatností a proměnlivě úročených cených papírů. Další fond je Koncek Invest dluhopisy Nové Evropy. Je to fond, který je zaměřený zejména na státní dluhopisy atraktivních zemí Nové Evropy a zakončil tak čtvrtletí mírným poklesem ve výši 2,3% této ztrátě přispělo zejména zastoupení tureckých dluhopisů v lokální měně. To jsou velice hezké výsledky v tomto nelehkém období. A čím se nám je podařilo dosáhnout? Již delší dobu jsme při řízení dluhopisových fondů velice opatrní a držíme spíše dluhopisy kratších splatností a velké zastoupení mají dluhopisy s proměnlivým úročením. Zaměřujeme se zejména na pečlivě vybírané korporátní dluhopisy, které si sami analyzujeme. To se pozitivně projevilo v hezkých výnosech za uplynulé čtvrtletí. Založili jsme i nový fond z oblasti High Yield Dluhopisů, který představuje náš kolega Tomáš Vejrich v investičním týdenníku na našich webových stránkách.